A co očekáváte do budoucna od toho zápisu? Je to právě rozvoj cestovního ruchu pro Karlovarský kraj velmi důležitý, protože budoucnost Karlovarského kraje má stát na dvou pilířích. A to je právě jedním z nich lázeňství a cestovní ruch a druhý nový průmysl po těžbě hnědého uhlí. To znamená, je to jednoznačně pro nás velká konkurenční výhoda a oznámení světu, že je tady něco unikátního a jedinečného.